Slečno, co takhle projížďka po okolí? Znám to tady jaksi boty. No, já nevím. Ale tak zase s tím vaším veteránem by to mohla být docela pěkná poklidná projížďka. Já totiž fakt nesnáším rychlou jízdu. Mám to okýnko být vám, abych se radši zavřel. Proč? Já potřebuju fotit, já jsem fotografka. Tak co? Cože jsi říkal, že to je za auto? Skoda. Simply clever.